V pátek 28. listopadu se v okolí kulturního střediska ve Vratimově scházeli od dopoledních hodin obyvatelé města, ale především děti, aby společně oslavili nadcházející advent. Byly zde k mání nejrůznější pochoutky a stánky s vánočními ozdobami, ale nejenom to. Na dnešní den jsme připravili hlavně bohatý program pro děti, který jsme odstartovali, dá se říct, vystoupením Vrzušky, ty základní umělecké školy, která tam zaspívala pár kolet. Hendlička tež pomáhá, je zlátku cukru, dává cukru, cukru, cukručku, navaríme kašičku. Všechny děti se můžou projet na koníkách, můžou si tady nechat namalovat obličej, nakoupit si dárečky, hlavně rodiče pro svoje děti. Ke správné vánoční atmosféře patří tajná přání, adresovaná komu jinému než Ježíškovi. O tom, co se v skutku stalo. Při vystoupení divadélka Ententíky dostali příležitost i herci z řad přihlížejících dětí. Rodiče si zase mohli zanotovat společně s cymbálovou muzikou Frisch. Pestrý program vrcholil velkolepou ohňovou show v podání skupiny Růže draka. V 18 hodin nastal dlouho očekávaný okamžik, to když se rozsvítil krásný vánoční strom na radničním náměstí, doprovázený ohňostrojem. Z Vratimova Eva Ilková.